Není nic logického, co by mohlo člověka přinutit, aby vyměnil přijímání za odevzdání. A proto nezávisí na tom, jak je člověk chytrý, na tom, zda vyniká v nějakých oborech, může být brilliantní a neúspěšný a může být prostý a velmi úspěšný. Cesta nemá nic společného s pozemskou hmotnou výjimečností, kterou vidíme v tomto světě. Vše to závisí na srdci. Rozhodnutí, které je činěno v opravdovém duchovním směru, je vždy nad naší myslí. A co to znamená, je, že je to výsledek světla, které přetváří.